Dobrý den, já jsem Nina Majnerová. Pokud bych měla říct něco o sobě, tak vystudovala jsem architekturu, nyní jsem ještě studentkou doktorandského studia v ateliéru Miloše Floriana a zároveň jsem se shodou všech možných okolností stala ředitelkou několika ateliérů v Praze. Naší výtvarné škole říkáme malování kreslení a naši studenti jsou jak praští, tak z Brna. Kromě studia architektury a sepisování doktorandské práce se zabývám také tím, aby studenti tady měli dobré učitele, aby tu bylo na co malovat, čím malovat, aby tu svítilo světlo a bylo teplo. Zároveň se starám o naše internetové stránky, kam se snažím dávat co nejvíc aktuálních věcí. Dneska jste přišli do kurzu olejomalby. Je to vlastně takový náš pokus o vícehodinový kurz. Přihlásili se sem lidi, kteří jsou jak začátečníci, tak třeba mírně pokročilí až pokročilí výtvarníci. Ten kurz vede akademický malíř Adam Štech. Dneska je sobota, takže sem přišli lidi, kteří třeba přes týden nemůžou. A teďka nám do konce kurzu zbývá zhruba hodina a půl, dvě hodiny. Většina lidí už má jeden obrázek hotový, druhý dokončujou a já doufám, že se jim to podaří. Náš ateliér vzniknul takovou náhodou. S kamarádem, studentem VŠUP jsme si pronajali prostor od radnice Prahy 3 a teďka jsme si říkali, jak ho využijeme a rozhodli jsme se teda, že zkoušíme dělat kurzy kreslení pro veřejnost. Z začátku jsme měli v plánu mít zhruba 2 dny výuky týdně, ale protože náš ateliér je úspěšný a přihlásil se hodně studentů, tak nyní výuka u nás probíhá pravidelně skoro každý den. Naše ateliéry je možné navštěvovat na Žižkově, v Hlubočepech, v Dejvicích, na Štrosmajerově náměstí, v Čakovicích a ten brněnský ateliér ten je v Brně v Židenicích. Žižkovský ateliér v malování kreslení byl vlastně první z našich ateliérů a zde také probíhá největší část našich lekcí. Máme tu základní kurz kresby a malby, který je doporučen pro jak začátečníky, tak mírně pokročilí. Máme tu kurz figurální kresby, jehož lekce většinou probíhají ve večerních hodinách. Jeden typ výuky je semestrální výuka, kde lidé chodí vlastně do pravidelných kurzů. Vždycky si vyberou jeden den v týdnu, dejme tomu v pondělí, a absolvují u nás 90-minutovou lekci. Těch 90 minut to je čistého času, ateliér je vždycky otevřený půl hodiny před zahájením výuky, půl hodiny potom. Tady ten čas studenti využívají ke konzultacím, třeba přinesou nějaký domácí práce. Druhá možnost je třeba pro lidi, kteří kvůli práci nemůžou navštěvovat ateliér během týdne, tak máme i víkendový semináře, jednodenní vícehodinový semináře a na léto chystáme plenéry. Naše kurzy jsou určení pro všechny zájemce, kteří přijdou. Nemáme žádné omezení na věk, ani spodní, ani horní hranici. Děti preferujeme, že vždycky přijdou rodiče s nimi a že se pobavíme, aby jsme věděli, jakou mají úroveň, jestli zvládnou výuku ve skupině nebo jestli je pro ně vhodnější individuální výuka. A horní věkovou hranici jsme zatím neměli potřebu určit. Malování je prostě pro děti všeho věku. Protože víme, že učitelé nebo naši lektoři jsou jedni z nejdůležitějších článků naší školy, nebo dalo by se říct nějaký základní pilíře naší školy, takže se snažíme vybírat hodně zodpovědně, necháváme si doporučovat úspěšné absolventy, buď Akademie výtvarných umění nebo UMPRUMKY. S doporučenými zájemci probíhají pohovory, necháváme si od nich ukázat, jak je jejich práci, tak zároveň posuzujeme, jak umí pracovat s lidmi, jestli jsou empatický, jestli dovedou vytvořit v ateliéru správnou tvůrčí atmosféru a podle toho se potom rozhodujeme, kdo bude naším lektorem. Protože rád maluju. Nejradši maluju jiný svět. Jo. A jak se ti to líbí? Hodně. A co nejvíc? Že tady malujeme. Tady to je slunečnice. Namaloval jsem ji proto, protože moc rád maluju i kytky. A taky jsem ji namaloval pro mámu. Jo,